Za konečnou stanicí metra a poslední zastávkou autobusu, kde město už přestává být městem a kde to začíná vypadat jako u babičky na venkově, stál malý domek se zahrádkou a v něm bydlela Káťa. V létě se chodila koupat do rybníka, v zimě sáňkovat na kopec a na podzim pouštět draka. Ale nejvíc se těšila na jaro. A to začalo právě teď. Vlaštovky už stavěly hnízda, mravenci vynášeli kukly na sluníčko a sousedovi z kvočně se dokonce vyklubala kuřátka. Vy ale máte děti, paní, žasla Káťa. Nepůjčila byste mi jedno na hraní? Kde pak? Vrtěla hlavou slepice. Víš, co mi to dalo, než jsem je vyseděla? Aspoň mi dejte jedno vajíčko a zkusím je vysedět sama. Pche, taková neposeda a chtěla by sedět na vejcích. Už klíbla se kvočna. Se slepicemi není žádná řeč, pomyslela si Káťa a vydala se k potoku. Z cesty, no tak. Ozvalo se za ní. Po pěšině pochodovala kachna s káčaty. To jsou krásné kačenky, jásala Káťa. Jaké pak kačenky? To je olympijské družstvo na vodní pólo. Dnes máme první rozplavbu. Je to neveřejné, ale můžeš se podívat. Tak. A nezbylo vám nějaké káče v záloze? Osmělila se Káťa. Chodili bychom se spolu koupat. No tak. Ještě bys mu zkazila styl. Vždyť nemáš ani plovací blány. Pozor, pochodem vchod, plavbě zdar. Jen se tolik nevytahuj, mračila se Káťa, ale v duchu jí to družstvo záviděla. Ach jo, všichni si hrají na maminky, jen já nemám nic. A smutně se loudala domů. Cesta vedla kolem cukrárny. Na smutek je nejlepší zmrzlina. Vešla dovnitř a už měla na jazyku. Jednu vanilkovou, prosím. Ale místo toho polkla úžasem. Uprostřed na pultě trůnilo obrovské vajíčko. Bylo celé zlaté, zdobené kytičkami a převázané červenou mašlí. Je to vajíčko na prodej? Samozřejmě, usmála se prodavačka. Tak mi je zabalte, ale rychle, prosím vás. A Káťa utíkala domů. Z tak krásného vajíčka se musí vylíhnout něco úžasného. Ale kam je dát, aby mu bylo teplo? Do trouby? Ne, to by se mohlo upéct. Do postele? Tam bych je mohla rozmáčknout. Už vím. Káťa vzala kočárek na panenky, naklepala peřinky a do nich položila zlaté vajíčko. Pak vyvezla kočárek na sluníčko. Pěkně se tu líhni, já si jdu zatím vzít housku s máslem. Právě v tu chvíli šel kolem jeden zatoulaný pejsek. Bylo to ještě štěně, něco mezi foxteriérem a špiclíkem. Dnes ráno opustil rodnou boudu a vydal se do světa. Šel, kam ho nožičky nesly, a čekal, co mu padne do oka, či spíš do nosu. A padla mu tam vůně přímo andělská. Jako by se rozpouštěla smetanovo-mléčná čokoláda s lískovými oříšky. Vůně ho popadla pevně za čenich a už ho táhla ke kočárku, kde se na slunci potilo zlaté vajíčko. Pejsek roztrhl staniol, prokousl čokoládovou skořápku a chramst, už se z vajíčka klubaly nugátové bonbóny, kakaové hrudky a italská směs s hrozinkami. Když spolkl poslední bonbon, olízl si fousky a napadlo ho, že se mu chce hrozně spát.
stulil se do kočárku a přikryl se peřinkou, aby mu slunko nesvítilo do očí. Káťa zatím dojedla housku a šla se podívat, co se děje s vajíčkem. Na zemi bylo plno zlatých slupek a v kočárku něco spalo. Káťa nedočkavě odkryla peřinku. No ne, tu jsem si mohla myslet, že tak krásné může být jen pejsčí vajíčko. Popadla psíka do náruče a dala mu pusu na čumáček. Voněl po oříškové čokoládě. Ty budeš určitě čistokrevný oříšek, ti bývají nejchytřejší. Jak pak se jmenuješ? Ještě nijak, přiznalo se štěně. Nechám to na tobě, uvidíš, na co budu dobře slyšet. Co třeba Hektor? Vypadám snad jako doga. Že by Punťa, Punťo, Puntíčku, zkoušela Káťa. To už tu bylo, Pajda? No dovol. Už vím, Alík. To je strašně obyčejné, ošklíbal se pejsek. Kátě už docházela trpělivost. Jméno vymyslíme potom, teď musíme udělat něco důležitějšího. Káťa vytáhla vaničku a posadila pejska do mydlinek. A jak ho drhla, tak ho drhla a smila mu všechnu tu krásnou čokoládovou vůni heřmánkovým šampónem pro batolata. Brrr. Pak ho dala na osušku a vzala jakousi krabičku s dlouhým ocáskem. Ocásek zastrčila do zdi a z krabičky to začalo funět a vrčet, jako by tam byl slisovaný dobrman. Psík se lekl a hup, už byl pod postelí. To je jenom fén, hlupáčku. Káťa ho vytáhla za nožičky a funěla mu do uší a na záda a když otevřel tlamičku, aby vyštěknul, rychle mu do ní šoupla dudlík. Co je zase tohle? To má ale odpornou chuť. Škaredil se psík, ale Káťa ho položila do kočárku, přikryla peřinkou a na hlavu mu dala háčkovanou čepičku. Pak odešla do kuchyně uvařit krupičnou kaši. Tak to je konec, pomyslel si pejsek a vyplivl dudlík velkým obloukem z okna. S tou holkou bude pěkná otrava, musím změnit pána dřív, než bude pozdě. Z kuchyně už bylo cítit kaši. Rychle pryč, rozhodl se pejsek, ale ne a ne rozvázat tlapkami tu protivnou čepici. Konečně se mu podařilo utrhnout mašli pod bradou a pro jistotu tu nádheru rozcupoval na cucky. A jak byl v ráži, pustil se i do peřinek. Vrčel, trhal, škubal, až se peří chumelilo. Už chtěl vyskočit otevřeným oknem do zahrady, když ucítil cosi zajímavého. Pod oknem stála taška s nákupem a z ní se linula pozoruhodná vůně. Má tu takové dobroty a mě bude cpát krupicí. A už se hrabal v tašce. Na podlahu se vykutálely brambory. Rozskupnul další pytlík a z něj se vysypala mouka. To taky není ono. Tu to máme. A vytáhl věnec špekáčků. Ty si vezmu na cestu, ale napřed je ochutnám. Kdyby nebyly dobré, abych se s nimi zbytečně netahal. Mňam, mňam, ty píšou, to je přímo báseň. Ale než se stačil olíznout, Káťa už brala za kliku. Honem skočil do tašky a ani nedutal. Už se to nese, hlaholila Káťa, ale úsměv jí stuhnul. Všechno bylo na cimpr-campr a po pokoji lítalo peří jako na dračce. Káťa se vrhla ke kočárku, ale uklouzla po rozsypaných bramborách, rozplácla se na zemi a převrátila na sebe misku s kaší. No počkej, soptila. Tohle dělá hodný pejsek, hned vylez ven. A šťourala smetákem pod postelí. Ale pod postelí nic. Koukla pod stůl, pod lavici i do skříně, ale po pejskovi ani slechu.
že on mi utekl. Už je to tak. Vyskočil oknem a je pryč. Káťa sklesla na koberec a tekly jí slzy jako hráchy. Takový krásný pejsek. Nejspíš se mu u mě nelíbilo. A já ho měla tak ráda. Tohle už psík nemohl vydržet. Já tě mám taky rád, jen už prosím tě nebreč. A začal jí olizovat tváře od slzí a od krupičné kaše. Takhle mě vylekat, durdila se Káťa, ale už jen na oko. A jak jsi tu všechno rozškubal, ty škubánku jeden, fuj je to. Ale to vůbec není fuj, škubánek, to je senzační jméno, vrtěl pejsek ocáskem. Můžeš mi tak říkat. A nastavil tlapku. Káťa mu podala pac a od té chvíle byli se škubánkem kamarádi. Jak se dělá kocour? Pátek je prý nešťastný den, ale Káťa se na něj vždycky těšila. V pátek odpoledne měli ve škole výtvarní kroužek a Káťa tam chodila kreslit a dělat všelijaké zajímavé věci. Na podzim vyráběli draky, na Vánoce řetězy a ozdoby na stromeček a na Velikonoce malovali kraslice, ale ze všeho nejradši měla Káťa modelování. A co teprve, když jim paní učitelka Pivoňková ukázala, jak se dělá forma a jak z toho, co vymodelovali z hlíny, můžou ulít sádrovou sošku. Paní učitelka vzala hliněné prasátko, namastila je vazelínou a udělala formu. Pak hliněné prasátko vyndala a do formy nalila sádru. Sádra musí být hustá jako smetana, připomínala. Na konci hodiny formu otevřela a v ní bylo běloučké sádrové prasátko. A teď si chlapci a děvčata každý doma vymodeluje nějaké zvířátko a zkusí je odlít. Příště je přineste sebou, uděláme si školní výstavu. Než Káťa došla domů, už jí bylo jasné, co bude dělat. Vymodeluju našeho škubánka, ten se bude líbit každému. Je to nejroztomilejší zvířátko, které znám. Druhý den se pustila do práce. Doprostřed pokoje postavila štokrle a na ně škubánka. Škubánek byl nadšený, že stojí modelem. Nakrucoval se a dělal různé malebné pózy. To koukáš, jakou mám figuru, vytahoval se. Mohl bych dělat reklamu na psí suchary. Spíš na psí víno, když se tak kroutíš. Nevrť se pořád, jak tě potom mám trefit. Peskovala pejska Káťa. Sedni si pěkně na zadní, jako když prosíš, ale nehrb se. Hlavičku trochu na stranu a nevyplazuj jazyk. Teď mírně našpicuj ouška a pravou tlapkou dávej pac. Káťa se oháněla špachtlí, tu přidávala, tu zase ubírala a škubánka už brněly nožičky a hlava mu začala klesat. Stát takhle bez hnutí, to je pěkná dřina, stěžoval si. Nevrč, pro umění se musí něco obětovat, uvidíš, jak budeš krásný. Škubánek se chtěl na svůj portrét podívat, ale než slezl ze stoličky, Káťa ho zabalila do vlhkého hadru, aby hlína nevysychala. Nehotová práce se nemá ukazovat, říká paní učitelka. Však se dočkáš, to by nebylo žádné překvapení. Další den stál škubánek modelem znovu a tak to šlo celý týden. Už měla začít výstava a Káťa pořád nebyla hotová. No, lepší už to nebude, prohlásila znalecky. Teď půjdu rozdělat sádru a pak mi to pomůžeš ulít. Uleju se docela rád, vtipkoval škubánek a jakmile Káťa odešla do kuchyně, honem se běžel podívat na svůj slavný portrét.
No, těpic, tenhle tlustý váleček na čtyřech sloupkách, to mám být já? Vyštěkl zklamaně. To by klidně mohla být kočka, prase nebo kráva. Kráva ne, kráva má rohy. Až Kubánek nelenil, hned uválel z hlíny dva růžky, trošku je zahnul a připlácnul sošce na hlavu. Aby nikdo nemohl být na pochybách, udělal jí ještě na břicho pořádné vemínko. Káťa zatím v kuchyni vzala ten největší hrnec, nalila do něj vodu a sypala tam sádru. Sádra musí být hustá jako smetana, opakovala si. Když vešla s hrncem do pokoje, málem jí trefil šlak. To se dělá, takhle někomu předělat umělecké dílo, spustila. Jaké pak umělecké dílo, vždyť jsem si nebyl ani trochu podobný. To je stylizace, tomu ty nerozumíš, zlobila se Káťa. Je to můj portrét, tak snad mám do toho, co mluvit. Celý týden se snažím vypadat krásně a ty ze mě uděláš takovou obludu, prskal Škubánek. Modelem už ti nikdy stát nebudu. Jak chceš, mohl jsi mít sošku na památku, teď se můžeš jít leda vycpat. A Káťa bouchla dveřmi, div nevypadlo futro. Škubánek se naštval a odešel trucovat do boudy. Celou hádku poslouchal ze zahrady kocour Luciáš. Měl z té výměny názorů škodolibou radost a když za oběma zapadly dveře, vlezl oknem dovnitř. Chtěl se podívat na ten výtvor, kvůli kterému se tak pohádali, ale jeho pohled padl na veliký hrnec, který stál na stole. Mňau, a hele, smetana! Olízl se Luciáš. Když se dva hádají, třetí se má dobře. Mňau. Vyskočil na štokrle, naklonil hrnec a chtěl se napít. Jenže hrnec byl těžký jako cent. Zvrtnul se a na Luciáše začala téct proudem tuhnoucí sádra. Mňau, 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 vajs. Luciáš prskal, mžoural, oklepával se, ale zadní pracky se mu zalily pevně na stoličku jako do podstavce. Cítil, jak mu tuhnou nohy, pak přední tlapky, fousy i uši. Celé tělo měl rázem uvězněné v tuhém krunýři a než stačil škytnout, nemohl se ani hnout. Ještě štěstí, že se mu nezalepily dírky do čenichu. Připadal si jako skamenělý. Stál tu, co by pomník své vlastní drzosti a mlsoty. Až ho tu najdou Káťa a Škubánek, je, to bude ostuda. Možná, že ho předají rovnou policii nebo přímo soudu. Takhle se nechat chytit při činu. A v hlavě Luciáše se honily pod bílou skořápkou úplně černé myšlenky. Ale všechno bylo jinak. Nejdřív se objevila Káťa. Bylo jí líto, že se prve na Škubánka tak osopila a chtěla se s ním udobřit. Když vklouzla do pokoje, zůstala stát v němém obdivu. Na štokrleti u stolu stála bílá socha kocoura Luciáše v životní velikosti. Podoba byla tak věrná, že Káťa vydechla. Klobouk dolů, ten Škubánek má ale talent. Takového kocoura by nesvet ani myslbek. Když vedle toho uviděla na stojanu svůj ubohý pokus, zastyděla se. Jestli Škubánek dokáže něco tak velkolepého, musím si z něho vzít příklad. Popadla stojan a hlínu a vylezla si na půdu. Tady mě nikdo nebude rušit, pořádně se soustředím a to by bylo, abych to na druhý pokus nesvedla. Sotva Káťa odešla, objevil se Škubánek. V boudě na dvorku zpytoval svědomí a přišel k závěru, že to s tou soškou bylo uličnictví a že Káťu neměl tak ošklivě seštěkat. Hlavně mu bylo líto, že kvůli němu nebude mít nic na školní výstavě. Jakmile otevřel dveře do pokoje, zůstal paf. Na štokrleti stál kocour
jako když ho vyšije. Vymodelovaný každý fous. Když jsem se jí nepoved já, tak udělala Luciáše, ale ten je, jako by mu z oka vypad. Protože byl nejvyšší čas odevzdat práci do školy, chtěl být Škubánek aspoň trochu užitečný a tak naložil sochu Luciáše i se štokrletem na trakař a hurá na výstavu. Paní učitelka Pivoňková právě přijímala poslední práce a sotva Škubánek postavil kocoura do kreslírny, už to byla výstavní porota, která se mimo paní učitelky skládala ještě z pana ředitele a školního inspektora. Jakmile oba pánové uviděli kocoura, byli u vytržení. To je báječné prostorové cítění, ten pohyb, ten výraz, ten emocionální náboj. Rozplývali se a jednomyslně rozhodli, že socha kocoura dostane první cenu. Paní učitelka měla připravené cedulky s označením cen a pan školník Šťovíček, který porotu doprovázel, hned přiskočil s kladívkem. Cedulku přidržel u kocoura a klepnul hřebík na hlavičku. Mňau, vajs! Zavřeštěla socha. Hřebík projel Luciášovi do levé zadní tlapky. Bylo to tak nečekané, že sebou škubnul ze všech sil. Sádrová slupka praskla, sesypala se, Luciáš se skočil z podstavce, proletěl oknem kreslírny a prchal přes basketbalové hřiště do neznáma. Paní učitelka Pivoňková málem omdlela leknutím a oběma pánům musel školník Šťovíček nalít štamprly z pohoštění, které pro vernisáž zakoupilo rodičovské sdružení. Něco takového jsem nezažil za celou 40letou kariéru, přiznal pan inspektor. V tom se otevřely dveře a do kreslírny strčila hlavu Káťa. Prosím, přijímají se ještě práce na výstavu. Uzávěrka už byla, ale vzhledem k tomu, že nám utekla první cena, budeme rozhodovat znova. Tak ukaž, co neseš. Káťa vlekla cosi velkého. Bylo to zabalené do prostěradla. Když to postavila na podstavec a prostěradlo odkryla, objevil se portrét Škubánka. Vypadal zrovna tak roztomile, chytře a šibalsky, jako ve skutečnosti. Tohle je ještě lepší, než byl ten kocour, popotahoval si bratku pan inspektor. Máš pravdu, ten byl i na můj vkus trochu zbytečně naturalistický, souhlasil pan ředitel. A tak Káťa dostala první cenu a Škubánek radostí běhal po celé výstavě a vrtěl ocáskem. Gratuluji, Káťo, jsi opravdu sochařský talent. Je to taky tvoje zásluha, pířila se Káťa. To víš, na modelu hodně záleží. Krásně je na horách. V neděli večer otočila Káťa kalendář a tam uprostřed příštího týdne stálo černé na bílém. Pololetní prázdniny. Hurá, pojedeme na hory, lítala Káťa po pokoji jako meteor. Já už se šíleně těším, taky se už tak šíleně těšíš. Škubánek seděl na koberci a drbal se packou za uchem. Na horách jsem ještě nikdy nebyl. Tak nemůžu vědět, jestli se mám těšit nebo ne. Než se vrátím zítra ze školy, připrav seznam, co si vezmeme sebou. Když se druhý den Káťa vrátila domů, podal jí Škubánek hrdě velký list linkovaného papíru. Stálo na něm: seznam potřeb na hory. Za prvé špekáčky, za druhé špekáčky, za třetí špekáčky.
Nic jiného tě nenapadlo? Ještě bychom měli mít lovecký salám, kdybychom se setkali s medvědem, a trvanlivý salám, kdyby nás zasypala lavina. A co takhle třeba lyže? Úplně jsem zapomněl. Mluv, ty musíme koupit nejdřív. Škubánek si hrdě vykračoval domů s červenými lyžemi na rameně. Na plotě ležel kocour Luciáš a hned byl samý zájem. Mňaucta, snad nejedete na hory, mládeži, mňau. Zítra ráno pošlem ti pohlednici se sněhem, slibovala Káťa. Konečně seděli ve vlaku a Škubánek hned rozbalil první špekáčky. Dobré chutnání, sportovci, mňau. Ozval se v rohu kupé za novinami známý hlas. Nebyl to nikdo jiný než kocour Luciáš osobně. Rozhodl jsem se, že pojedu taky. Co v Praze o prázdninách, že? Cesta rychle uběhla a už tu byla zastávka, kde se z vlaku vysypali všichni lyžaři. Sluníčko svítilo a sníh jiskřil, až to přivíralo oči. Krásně je na horách, zahalekala Káťa a Škubánek se radostí rozštěkal. A co teprve, až si vzali lyže, Káťa už byla na horách potřetí, ale Škubánek se nestačil divit. Vůbec nemusel běžet, ani zvedat, ani střídat tlapky a přitom se řítil z kopce rychlostí přímo kosmickou. Chyba ovšem byla, že ty lyže byly naprosto neposlušné a jezdili si, kam se jim chtělo. Nejraději si to namířili rovnou do lesa nebo do potoka. Jednou dokonce na střechu horské boudy. Ještě štěstí, že to byla bouda záchranné služby. Za oknem stál strejda Bernardín a dalekohledem pozoroval svěřený úsek. Jak viděl Škubánka, který zahučel ze střechy rovnou do závěje, pověsil si honem na krk soudek s rumem a běžel dávat první pomoc. Vyhrabal ho a dovezl na svém skibobu přímo ke Kátě. Toho pejska si radši hlídejte, slečinko. Hory mají svá nebezpečí, která nesmíme podceňovat. A zvlášť letos, neslyšeli jste, že tu řádí jety? Co je to za zvíře? Zajímala se Káťa. Kde pak zvíře? Jety je sněžný muž. Něco mezi krakonošem a lavinou, vysvětloval Bernardín. Minulý týden zboural dvě horské boudy, překousl na silnici sněžný pluh i s řidičem a nakonec spolknul motor od lanovky. Teď strašně vrčí, ale to je štěstí, můžete ho aspoň slyšet. Dřív se totiž připlížil nepozorovaně a bylo po vás veta, poroučela se horská služba. Druhý den ráno někdo zaťukal na dveře pokoje. Na prahu stál vepřík, koza a husa. Vepřík, který tříčlenou delegaci vedl, se zdvořile uklonil. Vážená slečno, jménem karnevalového výboru spolku drobného hospodářského zvířectva na rekreační boudě Jitřenka, dovoluji si vás požádat, abyste přijala funkci rozhodčí při volbě nejlepší masky lyžařského karnevalového odpoledne. Káťa přijala jmenování důstojně, ale když za zvířátky zapadly dveře, nebyla k zadržení. Teď se musíme ukázat, Škubánku. Uděláš si nejkrásnější a nejvtipnější masku. Tak dost, zlobil se Škubánek. Já jsem tu kvůli serióznímu sportovnímu tréninku a nebudu nikomu dělat maškaru. To je zábava leda pro kočku. Já ti dám pro kočku, šklebil se Luciáš pod fousy. To bude zábava pro kocoura a kapitální, mňau, to si piš. Nadešlo sobotní odpoledne. Na cvičné louce byla malá tribuna,
a na ní pod girlandami a lampiony trůnila Káťa po boku předsedy Vepříka. Káťa byla ve špatné náladě. Doufala, že přece jenom Škubánka přemluví, ale ten se nedal. Hudební skupina Ledňáčci začala hrát a na louku vjela první maska. V Kátě hrklo. Vždyť je to Škubánek! Ale byl to jen křeček za Škubánka maskovaný. Předváděl všelijaké krkolomné pády a komické jízdy pospátku. Diváci se smáli a tleskali originalitě nápadu. Jen Kátě to nepřipadalo příliš vtipné a tvářila se kysele. Vepřík už ohlašoval další masku. K úžasu diváků to byl zase Škubánek. Měl sice nepřiměřeně dlouhý krk a na nohou kopítka, což svědčilo o tom, že je to nejspíš kozel. Kozel Pepa. Ještě nestačil obět kolo a už se na louce objevil další Škubánek. A další a další. Malí, velcí, tlustí, tencí, samí Škubánci. Publikum už ani netleskalo a někteří dokonce pískali. Ačkoliv bylo 10:00, Káťa se spotila hrůzou. Jen kocour se šklebil. Plán se mu zdařil. Každý mu sedl na vějičku, že jako Škubánek bude mít u Káti jedinečnou šanci na výhru. A to už se ozval Vepřík. Prosíme, rozhodčí, aby vyhlásila nejlepší masku. Káťa upadla do rozpaků. Co mám dělat, když jsou všichni stejní? V tom se ozvala fanfára a na louku vjelo 7 maličkých trpaslíků zapřažených do saní s rolničkami. Na saních seděla Sněhurka a posílala polibky na všechny strany. Ledňáčci začali pohotově hrát. Hej ho, hej ho, a trpaslíci jdou. Diváci propukli v jásot a volali: první cena, první cena. Sněhurka si nadzvedla masku a rošťácky mrkla na Káťu. Vždyť je to Škubánek, vykřikla Káťa a Vepřík mu slavnostně pověsil na krk věnec špekáčků. Škubánek si musel znova nasadit masku, všichni ho fotografovali a za zvuků pochodu jel čestnou jízdu po louce. Každému z trpaslíků hodil jeden špekáček a ti jej spolkli jako malinu. Bodeť ne, vždyť to nebyl nikdo jiný než maskované myši a to bylo něco pro ně. Vítězství je tak rozjařilo, že se pustili z kopce tryskem. Ale to byla chyba. Saně nabrali takovou rychlost, že myši před nimi nestačili utíkat, pustili opratě a ducha přítomně naskákali do závějí u cesty. Jen Škubánek Sněhurka se řítil sám na saních rovnou se sjezdovky. Náhle uslyšel podezřelé vrčení, jako by proti němu za nejbližší zatáčkou supěl traktor. Vrčení sílilo, Škubánek zavřel oči a čekal náraz. V tom ho něco měkce zachytilo, jako by byl jenom míček na hraní. Bylo to silné a chlupaté, funělo to a vrčelo. To nebude strejda služba Bernardín, pomyslel si Škubánek. To bude něco většího. Opatrně otevřel jedno oko, ale honem je zase zavřel. Nad ním se zubila tlama jako vrata plná bílých tesáků. Já jsem Jeti, jak Jeti, prohlásila tlama. A následovalo cosi, co mělo být nejspíš smích, ale znělo to jako cirkulárka. Po tomhle pozdravu už obvykle každého slupnu, ale ty jsi taková miloučka, pěkňoučka, tebe hned nespapám, nejsi ty náhodou Sněhurka. Jsem a opravdu náhodou. Špitnul Škubánek.
O, to je můj sen, rozářil se Yeti. Sněžný muž a Sněhurka, my dva se k sobě báječně hodíme. Odnesu si tě do svého domečku a budeš moje nevěsta, budeš mi štípat dříví a pusinky. Štípané mám totiž nejradši. Yeti si hodil sánky se Sněhurkou pod paží a dali se na cestu. Co krok, to 4 metry. Za chvilku byli doma. Vypadalo to tam jako v obrovské psí boudě. Byla tam zima, všude plno pavučin a na zemi kupa polen. Tohle teď bude naše království, sliboval obr. Když budeš hodná, Sněhurka, ulovím ti k večeři nějakého turistu. Musím vás zklamat, pane Yeti, osmělil se Škubánek. Ale já byl Sněhurka jen pro dnešní karneval, jinak jsem pes z Prahy 6 a říkají mi Škubánek. Tak ty jsi mě chtěl napálit. Začal vyvádět Yeti. Já chci Sněhurku, já jsem tak nešťastný, já jsem tak rozzuřený. A mlátil kolem sebe tlapami, popadl ohromnou sekiru a zaburácel. Teď se těš, nadělám z tebe sekanou. Škubánek nečekal, uskočil stranou a sekira dopadla jen na borové poleno na zemi. Rázem bylo na 2 kusy. A když se chlupatec proti němu znovu napřáhl, rychle mu podstrčil další špalek. Hop sem, hop tam, Škubánek přeskakoval polena a dříví jen praštělo. Než Yetiho přešel první nával zlosti, měli naštípáno na týden. Sněhurka sice nejsem, ale když chvíli počkáš, můžem spolu povečeřet. Nabídl mu Škubánek a zapálil v krbu. Yeti mu tím vstekem tak vytrávilo, že ho zmínka o večeři zaujala. Škubánek sundal z krku špekáčky, napíchal je na vidle a začal je opékat. Linula se z nich taková vůně, že se Yeti mu zbíhaly sliny. Mňám, mňám, to je dobrota, něco takového jsem ještě nejedl, mňám, to je báječné, dej mi ještě. Takový velký a neumí poprosit, napomínal ho Škubánek a předvedl Yetimu, jak se panáčkuje. A tak jedli a jedli a než dojedli celý věnec, uměl Yeti i lehni a sedni, a dávat pac. Když špekáčky došly, obr zesmutněl. Víš co? Navrhnul Škubánek. Odnes mě na Jitřenku, já jim řeknu, jak jsi mě zachránil na sjezdovce a za odměnu dostaneš špekáčků, kolik budeš chtít. A tak běželi, co skok, to 10 metrů. Na Jitřence zatím všechna zvířátka hledala Škubánka, ale že byli všichni oblečení za Škubánky, pořád se pletli a toho pravého ne a ne najít. Bernardín už posté propátral okolí. Najednou uviděl, jak se blíží od lesa cosi obrovského. Zamířil na to dalekohled a omdlel jako špalek. Pomoc! Zachraňte záchranou službu! Volala Káťa. Už běžím! Halekal Škubánek, který seděl Yetimu na ramenou. Tohle je můj kamarád Yetík. Neboj se, už je ochočený. Bernardínovi dali loknout z vlastního soudku a když se probral, myslel, že si přihnul víc, než bylo třeba. Před ním panáčkoval Yeti a dával mu pac. Přivedl jsem vám nového člena horské záchranné služby, oznamoval Škubánek. Lepšího nikde nemají. Platit ho můžete ve špekáčkách, ale to ti povídám, Yetíku, turisty už necháš na pokoji.
Abych se přiznal, já turisty stejně moc nerád, omlouval se Yeti. Ty sjezdové boty strašně tlačí v žaludku. Špekáčky jsou mnohem lepší. Mňam, mňam. A tak, než nadešel poslední večer na horách, všechno dobře dopadlo. Káťa našla škubánka, Yeti dobře placené zaměstnání a záchranná služba nového strážce hor první velikosti. My máme sníh a máme mráz, je prýma, prýma čas, je prýma čas. Výlet do Afriky. Byla neděle ráno a Káťa se škubánkem se chystali na výlet. Co kdybychom šli do zoo? Navrhla Káťa. Škubánek skákal radostí. V zoo ještě nikdy nebyl. V autobuse dostali místo hned vedle řidiče. Káťa si libovala, jaký je odtud výhled, ale škubánek nemohl odtrhnout oči od šoféra. Líbilo se mu, jak točil volantem, šlapal pedály, přehazoval rychlost a někdy dokonce i troubil. Být řidičem, to je něco. Takový velikánský autobus a musí ho poslechnout na slovo. Ale už to byla konečná, všichni vystoupili a hrnuli se branou do zoo. Škubánek nevěděl, na co koukat dřív. Pán v placaté čepici s nápisem ZOO právě házel do klecí obrovské kusy masa. Byl to Karlíček, nejstarší dozorce v zoologické zahradě, a na malém valníčku vezl všelijaké koše a nádoby s krmením. Potom vzal košík plný ovoce a zamířil ke kleci, která vypadala jako prázdná. Pojď papat, Zuzanko, volal něžně. Káťa a škubánek s napětím čekali, kdo se objeví. Ze zadního rohu klece vyskočila opice a hrnula se ke košíku. Místo, aby se dala do jídla, začala vyhazovat ovoce na všechny strany. Pche, banány tvrdé, kokosy měkké, pomeranče kyselé a datle samá pecka, nadávala Zuzanka a vztekle lomcovala mřížemi. To by u nás v Africe nikdo nežral. Neplkej, Zuzanko, v Africe si v životě nebyla, mírnil ji Karlíček. Nebyla, ale budu. Každá správná opice musí bydlet v Africe, mlela Zuzanka svou, popadla prázdný koš a hodila ho Karlíčkovi na hlavu. Karlíček už toho měl dost a rychle se dal na ústup. V tom uviděl škubánek zvíře jako hora. To je ale velký pes. A jak smrdí. To je přece slon, smála se Káťa. Počkej, udělám ti s ním fotku. Škubánek si stoupnul před slona, jenže slon byl moc velký a Káťa ho nemohla dostat celého do hledáčku. Ustupovala pospátku dál a dál, až se octla zády těsně u Zuzančiny klece. Usmívej se, škubánku, zavelela, ale než stačila zmáčknout spoušť, opičí tlapka jí vytrhla fotoaparát. Opice protáhla foťák mřížemi a začala kroutit objektivem. Dáš to sem, prevíte? Rozčílila se Káťa, ale Zuzanka držela foťák pevně oběma rukama a nohou dělala na Káťu dlouhý nos. Tuhle, pojď si pro něj, pojď. Káťa byla v ráži, sundala si bundu a snažila se protáhnout mřížemi. Támhle jsou dvířka na petličku, radila Zuzanka. Karlíček ve spěchu zapomněl zaklapnout zámek a tak Káťa byla v mžiku uvnitř. Foťák ležel na dně klece, ale než ho stačila sebrat, vyskočila Zuzanka ven, zavřela petlici a zaklapla zámek. Škubánku, pomoc, pomoc, křičela Káťa z klece.
Škubánek se vrhnul k mřížím, ale v tom ucítil, jak se mu cosi přitisklo vzadu mezi žebra. Ruce vzhůru, nebo střelím, vřeštěla Zuzanka. Škubánek se leknul, taková opice je schopná všeho. Netušil, že co ho tlačí dozad, je jenom obyčejný banán. Teď mě nenápadně dostaneš ze zoo a pak mě zavezeš do Afriky, rozkazovala Zuzanka. Hbitě si navlékla Kátinu bundu, která ležela před klecí. Sahala jí až po paty, což se výborně hodilo. V kapse byla dokonce Kátina čepice, kterou si Zuzanka napařila do čela, že jí sotva koukaly oči. Jde se! Houkla a strkala Škubánka před sebou. Za okamžik vyšli hlavní branou. Před vchodem parkoval malý nákladák s nápisem Krmivo pro zoo. Opice přitáhla Škubánka k autu a otevřela dvířka u volantu. Nasedat a jedem! Neblázni, já nemám řidičák! Bránil se Škubánek, ale nebylo mu to nic platné. Opice vyskočila na druhé sedadlo, zabouchla dvířka a rázně otočila klíčem. Drž volant, jedeme z kopce! Ještě že ráno viděl Škubánek toho šoféra v autobuse, jenže něco jiného je vidět a něco jiného je řídit sám. Najednou, kde se vzal, tu se vzal, objevil se dopravní strážník. Naštěstí se Škubánkovi podařilo zabrzdit. Už se radoval, že poprosí o pomoc. Jedete v protisměru, pane řidiči. Zlobil se strážník a přistoupil k okýnku. Jakmile uviděl Škubánka za volantem, vytřeštil oči. Pes a řídí? Škubánek se snažil všechno rychle vysvětlit. Jedu s opicí! To snad ne, zalapal po dechu strážník. Zuzanka se vyklonila z okna. Nezdržuj, vejklado, a radši nám řekni, kudy do Afriky. Přes vinohrady a na hostivař. Zablekotal strážce pořádku a zdrceně usedl na obrubník. Já mám snad úžeh, nebo co? S vyplazeným jazykem oči na kapotě dokodrcal Škubánek na nábřeží. Dál pojedeme lodí, prohlásila Zuzanka. Dole na Vltavě kotvil výletní parník a opice se k němu rozběhla. Parník už vůbec řídit neumím, protestoval Škubánek. To se naučíš, rozhodla Zuzanka. Do Afriky se odjakživa jezdí lodí. Parník byl prázdný. Opice postavila Škubánka ke kormidlu a vyrazili plnou parou vpřed. Sama vylezla na stožár, tahala barevné vlajky a zpívala na celé kolo. Každá správná opice a musí bydlet v Africe. Nikde není datlí fíků jako u nás na rovníku, a tam je hodně kokosů, tam si dáme do nosu. Ohé, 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 ohé. Káťa zatím seděla v koutku na slámě a natahovala moldánky. U její klece se zastavila babička s vnučkou. Tady vidíš, Mařenko, jak velice se podobají opičky lidem. Ta je ale smutná, řekla Mařenka a hodila do klece jabko. Krmení je zakázáno, huboval Karlíček, který byl zrovna na obchůzce. Když ta opička je strašně smutná, omlouvala se Mařenka. Karlíček kouknul do klece a zůstal úplně paf. Holka nešťastná, co tam děláš? A kde je opice? Ujela do Afriky a vzala sebou mého pejska, brečela Káťa. Karlíček rychle odemknul a už upalovali hlavní branou na silnici. Snad nebudou daleko, doufal Karlíček a zamířil k přístavišti, protože si chtěl zkrátit cestu přes přívoz. Po řece sem právě dojížděl parník se Škubánkem a opicí. Těm dvěma vůbec nedošlo, že jeli autem do středu města a parníkem zase po proudu zpátky.
U přístaviště byla zahradní restaurace a před vchodem stály dvě palmy v kořenáčích. Vidím palmy, hurá, jsme v Africe, jásala Zuzanka. Škubánek přirazil k molu. Jsem doma a ty si jdi, kam chceš, rozhodla Zuzanka a vyšplhala na jednu palmu. Škubánek vůbec netušil, kde je, a tak si šel přečíst ukazatel směru. Zo 300 metrů, stálo tam. To jsme daleko nedojeli, drbal se rozpačitě za uchem. Pst, buď sticha, zašeptala na něj Káťa, která se krčila s Karlíčkem za plotem restaurace a ukazovala na opici, jak se rozkošnicky vyvaluje na palmě. To sluníčko hned jinak svítí. Afrika je Afrika. Zívla Zuzanka a za chvíli už bylo slyšet, jak spokojeně chrápe. Na to Karlíček čekal. Přikradl se blíž, podal Kátě a Škubánkovi pytel a ti ho podrželi pod palmou. Pak Karlíček zatřásl kmenem a Zuzanka spadla do pytle, jak zralý kokos. Všichni byli zvědaví, jak se bude tvářit, až se octne zase ve své kleci. Karlíček ji tam vysypal rovnou před košík z banány. Vítám tě v Africe, odlož si, máme tu teplo, vítal opici a sundal jí Kátinu bundu. Pak opatrně vylezl ven a pečlivě zamkl zámek. Ty banány mají úplně jinou chuť, to se nedá srovnat, libovala si Zuzanka a zamyšleně koukala za odcházejícím dozorcem. Kdybych nevěděla, že jsem v Africe, tak bych řekla, že je to náš Karlíček. Byl čas vrátit se domů. Ach jo, to byl zase výlet, povzdychla Káťa. Náhodou, to bylo prýma dobrodružství, pochvaloval si Škubánek. Víš, že řídit parník není tak těžké? Auto je daleko horší. Načmuchanou. Nadešla nejkrásnější chvíle v roce, první den prázdnin. Všichni už měli zabalené kufry a torny a každý vyrazil na tábor nebo někam k moři, nebo aspoň k pořádnému rybníku. I sestřenice Běta z města poslala svého pejska za Káťou na venkov, aby se trochu zotavil na zdravém vzduchu. To bude báječné. Bratranec Filip si s tebou bude hrát od rána do večera, slibovala Káťa. Budete spolu chodit na průzkum okolí a závodit v přespolním běhu. Přesně v 11:30 byl Škubánek s Káťou na nádraží u vlaku. Všichni cestující už vystoupili, ale žádného psa nebylo nikde vidět. Až u posledního vagónu stálo na schůdkách úplně mrňavé hladkosrsté štěňátko s ruksáčkem na zádech a bezradně se rozhlíželo po peroně. To bude on! Ten je miloučký, rozplývala se Káťa, běžela k němu a hned se s ním mazlila a drbala ho za ouškama. Ale štěňátko ji přehlídlo jako krajinu a hrnulo se za Škubánkem. Nazdar, já jsem tvůj bratranec, užijem si spolu prýma prázdniny. Zaštěkal Filip písklavým hláskem a nastavil Škubánkovi tlapku. No nazdar, takový prcek, s tím bude pěkná otrava, bručel si Škubánek pod fousy. Sotva doma Filipek rozbalil svůj ruksáček, měl tam kartáč, psí známku, gumový míček a jednu zánovní umělou kost, hned byl Škubánkovi v patách. Na co si budem hrát? Na honěnou nebo na čmuchanou? Umím oboje. Tak pojď, rozdáme si to ve sprintu, podvolil se Škubánek. Schválně, kdo dřív oběhne kolečko kolem plotu.
Při prvním rozběhu vyhrál Škubánek aspoň o 3 délky, ale Filipek to nemínil vzdát a tak museli běhat znova a znova. Po 6. kole si Škubánek sednul a s vyplazeným jazykem oddychoval. Filipek poskakoval kolem a vrtěl kupírovaným ocáskem. Už jsem tě skoro měl, pojď, zkusíme to ještě jednou. Víš co, chvíli trénuj sám, až si zlepšíš styl, tak přijď, jo? Odbil ho Škubánek a natáhnul se do stínu. Filipek hned vystartoval a lítal sem tam kolem plotu, jako by ho za to platili. Škubánek byl rád, že má chvíli pokoj, když se objevila Káťa. Jak to, že si nehraješ s Filipkem? Jsem snad nějaká chůva, nebo co? Bránil se Škubánek. Káťa to nechala bez poznámky. Popadla košík a že půjde koupit 0,5 kila mletého, aby mohli mít k večeři karbanátky. Buď rozumný a dávej na Filipka pozor. Sotva byla Káťa z dohledu, zalezl Škubánek do boudy. Měl tam rozečtenou knížku. Z výcvikového kurzu přinesl letos samé jedničky a Káťa mu za to koupila psa Baskervilského. Ten ho teď vzrušoval 3x víc než nějaký prťavý bratranec. Sotva ale přečetl 0,5 stránky, strčil do boudy hlavu Filipek. A mám tě, to je prýma, že si se mnou hraješ na čmuchanou. Ale příště se musíš schovat líp. Nedalo se nic dělat. Škubánek vylezl s psem Baskervilským z boudy a zatímco Filipek odpočítával s čumáčkem otočeným ke zdi, koukal, kam by se schoval. Vzadu za domem měla Káťa kočárek na panenky. Škubánek skočil dovnitř a přikryl se i s hlavou. To není tak nejhorší hra, pomyslel si, a než Filipek dopočítal do 10, začaly se Škubánkovi klížit oči. Filipek náruživě čmuchal, prošmejdil celý dům, sklep, půdu i zahradu. Najednou uslyšel lehonké chrápání a viděl, jak se kočárek pohupuje. Přikradl se po špičkách, ale do kočárku nedosáhnul. Vydrápal se na kolečko a chtěl prudce odkrýt peřinku. Jenže kolečko se otočilo, kočárek se rozjel, nabral rychlost z kopečka a dole na konci zahrady sebou praštil do plotu. Škubánek vypadl i s peřinkou do louže. A mám tě! Hihněl se Filipek na celé kolo. Schovávat se moc neumíš, tohle nic nebylo. Já ti dám, že to nic nebylo, málem jsem z toho dostal psotník, vzdychal Škubánek. Být bratrancem není žádná sranda. Rozjařený Filipek stál už zase u zdi a odpočítával. Teď toho mám dost, láteřil Škubánek a vyběhl na ulici. Před sousedovic domem stál objemný kufr. Jen počkej, tajtrlíku, teď se schovám tak, že mě v životě nikdo nenajde. A Škubánek odklopil víko, popadl 2 tlusté svetry a pár polobotek a šoupnul to do bezového keře u plotu. Sám skočil do kufru mezi narovnané košile a zaklapnul se víkem. 9, 10, už jdu! Volal Filipek a za chvíli s nosem u chodníku vyběhl před dům. V tom vyšel ze sousedního domku pán s dalšími zavazadly. Když uviděl cizího pejska, že mu očichává kufr, hned se po něm ohnal deštníkem. Filipek uskočil a dírou v plotě koukal, jak pán přivolal taxík, naložil zavazadla a odjel. Když Káťa přišla z nákupu, našla Filipka, jak se pohupuje v síti na zahradě. Kde je Škubánek? Jak to, že si s tebou nehraje? Zajímala se. Škubánek odjel autem. Hele, nedělej si ze mne legraci, nevěřila Káťa. Odjel v kufru toho pána odvedle a myslí si, že to nevím. Pohyhňával se Filipek. Káťu zalil studený pot. To je malér, to byl pan Novák, který dnes letí na služební cestu do Londýna. Káťa hned skočila na kolo a vystartovala.
Filip popadl Škubánkovou koloběžku a hurá za ní. Za minutu byli na poště, Káťa se hned vrhla k telefonu. Halo, halo, je tam letiště, můžete prosím prohledat zavazadla do Londýna, v jednom kufru je můj pejsek. Ze sluchátka se ozval odměřený hlas. Litujeme, ale zavazadla do Londýna už jsou odbavena. Letadlo startuje za 10 minut. O Káťu se pokoušeli mrákoty. To je konec, Škubánka už nikdy nenajdeme. Ale Filipka to rozjařilo. Tomu teprv říkám napínavá hra. Rozhlédnul se pátravě po poštovní hale a zastříhal ouškama. Co pak to mají tamhle? Ukázal na podivnou soustavu rour a trubek za přepážkou. To je potrubní pošta, vysvětlila Káťa. A je rychlá. Vůbec nejrychlejší. To se právě hodí, rozhodnul Filipek. Vyskočil na přepážku, otevřel potrubí a vyndal kulaté pouzdro. Hned se do něj začal soukat. Byl maličký, tak tam vlezl raz dva. Jen aby ses nestratil ještě ty, strachovala se Káťa. Neboj, jsem přece stopař, mrknul na ní Filipek. Tak ho Káťa zazátkovala a odeslala. Za okamžik už vyskočil z potrubí na letišti a hnal se k východu na letadlo do Londýna. Ale tam už nikdo nebyl. Letadlo se právě rozjíždělo po ranveji. Filipek se dal do běhu, jen se mu ouška kmitala. Letadlo přidalo na rychlosti a začalo se odlepovat od země. V tu chvíli je pejsek dohnal, s vypětím všech sil vyskočil a chytil se pod vozku. A už se vznášel nad krajinou a podvozek se s ním pomalu zatáhnul do trupu letadla. Filipek se octnul v naprosté tmě. Rychle oddychoval po tom zběsilém úprku a srdíčko mu bušilo jako splašený budík. Tik, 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 tik. Jeden z pilotů v kabině uslyšel ve sluchátkách podezřelý zvuk. Tik, tik. Tik, tik. Co to jen může být? A hned pomyslel na to nejhorší, naklonil se k druhému pilotovi. Nechci malovat čerta na zeď, ale nejspíš máme časovanou bombu v zavazadlovém prostoru. Druhý pilot neváhal a okamžitě hlásil do služebního mikrofonu. Vracíme se, žádáme o přistání. Letištní věž jim hned dala přednost. Káťa dorazila na letiště na kole současně s hasičským vozem. Letadlo už dosedalo na letištní plochu. Hasiči otevřeli zavazadlový prostor. Jak dovnitř padlo světlo, Filipek uviděl, že sedí hned vedle kufru se Škubánkem. Odklopil víko a vítězně vyštěkl. A mám tě! Z kufru se vysoukal Škubánek, celý zpytomělý. Už ti to schovávání jde líp, ale stejně jsem tě našel. To jsem rád, oddychnul si Škubánek. Od té chvíle byli nejlepší kamarádi a užili si spolu prýma prázdniny. Škubánkovi narozeniny. Káťa měla plné ruce práce a plnou hlavu starostí. Škubánek měl zítra narozeniny. Třípatrový dort už měla upečený. Ale to hlavní jí pořád chybělo. Nemohla vymyslet žádný pořádný dárek. Škubánek seděl zrovna u televize a s nosem na obrazovce sledoval finále psího šampionátu v boxu. Svalnatý boxer Mohamed Alík právě knockoutoval v 5. kole bývalého velmistra těžké váhy Bernardína Honzu. Diváci jásali, odnášeli Alíka na ramenou, házeli mu květiny a kolečka salámu. Škubánek vyskočil a předváděl Alíkovi vítězné výpady.
Škoda, že nejsi boxer, zasnila se Káťa. Jak můžu být boxer, když jsem čistokrevný vořech? Vzdychnul Škubánek a zhasnul televizi. A v tom se Káťa rozsvítilo. Druhý den se vrátila z nákupu se spoustou krabic a balíčků. Všechno zabalila do papíru s kytičkami a oslavy narozenin mohly začít. Na tuhle chvíli čekal kocour Luciáš. Už dlouho nakukoval oknem a jakmile Káťa vyndala dort z ledničky a zapálila svíčky, zazvonil u dveří. Když Škubánek otevřel, uviděl bujné zelené roští, za kterým bylo Luciáše sotva tušit. Mňaucta! Dovolil jsem si k narozeninám malou kytičku. Uvidíte, jak si s ní užijete. Mňau! Trocha zeleně v bytě potěší. Postavil kořenáč na stůl a sám se strategicky usadil k dortu. Slečna sama pekla. To tedy nemohu odmítnout. A valil si na talíř jednu porci za druhou. Než ochutnám to druhé patro. To je ovšem vynikající. Měl by se Škubánek pochlubit, jaké dostal dárky. Škubánek byl poněkud v rozpacích, když v prvním balíčku našel trenýrky a v druhém sportovní obuv na zadní tlapky. A musíš hned vyzkoušet, jak ti to bude. Já bych zatím s dovolením načnul to ořechové přízemí. To je tedy materiál. Škoda, že ten dort nemá ještě suterén. Mlaskal Luciáš. To by se ti hodilo, mrzel se v duchu Škubánek. Já ti budu dělat módní přehlídku, vof, a zbydou na mě už jen ty svíčky. A honem rozvázal další krabici. Ležely v ní boxerské rukavice. Přivoň, není to krása? Kocour cítil, že bude lepší se odporoučet. Vzbuzuješ respekt, Škubánku, jásala Káťa. Rukavice jsem měl rozbalit první, nemuseli jsme přijít o celý dort, vzdychal Škubánek. Co takhle, dát si jitrničku. Napřed rozbal ten největší balík, pobídla ho Káťa, ale v balíku byl jen velký vycpaný pytel se dvěma tkanicemi. To je trenažér, vysvětlovala Káťa. Na tom budeš každý den cvičit údery, a já budu tvoje trenýrka. A pověsila pytel mezi dveře. Škubánek se zatím hrnul do ledničky pro jitrničku, ale Káťa mu ji vzala a položila na stůl. Při tréninku se nejí. Půl hodinky cvič, pak budeš mít odměnu. Kvůli tomu trenažéru se snad ani nenažéru, brblal Škubánek pod fousy, protože na své narozeniny nechtěl odmlouvat nahlas. Začal tedy s vervou poskakovat kolem pytle a bušit do něj jako mlátička. Přesně v těch místech pod prahem měla svou dvougarzoniéru myší rodinka. Jedna místnost sloužila jako spižírna a v druhé byla prostorná rodinná postel. Měli právě nejhlubší půlnoc a najednou rány, jako když hřmí. Pod pruhovanou peřinou se probudil táta myš i máma myš i synek, který se jmenoval po dědečkovi Zámyš, ale kterému říkali Miky podle toho slavného filmového herce. Skoč se podívat, co se to tam děje, poslal táta synka. Ten pes ze zhora má narozeniny, tak nejspíš tancujou. Vložila se do toho máma, která vždycky všechno věděla nejlíp. Miky byl v mžiku zpátky. Ten vořech se snad zbláznil. Pere se tam s pytlem. Na zadních má trenýrky a na předních takhle velké palčáky. Třeba mají maškarní, kombinovala máma, ale táta vyskočil z postele a Miky se hrnul za ním. Radši tam nelezte, kluci, co když se ho chytá steklina, sejčkovala máma, ale sama pospíchala, aby byla přitom. Ten vořech sedal na box,
žasnul táta, když vystrčil hlavu z díry. Tak ho pěkně knokautujem, hecovala máma. Táta vylezl na futro dveří a začal přehryzávat poutko trenažéru. Máma zatím našla v koupelně kus mídla a namydlila parkety u dveří. Při nejbližším úderu poutko prasklo a pytel praštil Škubánka do hlavy. Ten zavrávoral, nohy mu ujeli po namydlené podlaze a už ležel všechny čtyři nahoře. 8, 9, 10, knockout, odpočítal táta. Jste vyřízenej, tak už dejte pokoj, mějte ohled na ostatní nájemníky, přisadila si máma a všichni vítězně odpochodovali do myší díry. To by pro dnešek stačilo, brblal Škubánek a chtěl se potom mleknutí posilnit, ale na talířku místo jitrničky ležely jen dvě špejle. Zavil Škubánek a Káťa vystrčila hlavu z kuchyně. Už máš po večeři? Zeptala se líbezně. No, to tedy mám po večeři. Někdo mi jí snět? Nejspíš ty zatracené myši. Žaloval pejsek a tvářil se tak nešťastně, že mu Káťa dala honem novou jitrničku. To vám nedaruju, zavrčel Škubánek do myší díry. Ale když si sedl ke stolu, vytřeštil oči. To snad není pravda! Druhá jitrnička je pryč! Tohle na mě neskoušej, mračila se Káťa. Vyčistit zuby a do postele. Ach jo, to zas byly narozeniny, vzdychal Škubánek, když se s prázdným bříškem ukládal na svůj polštářek. Myši už nešli spát, těšili se, jak vymetou zbytky po narozeninové hostině. Sotva se nahoře zhaslo, už se kradli k ledničce. Táta se rozkročil, máma se mu vyšvihla na ramena, vždyť taky za mlada jezdila s myším cirkusem. Na ní vyšplhal Miky a už vtáhnul největší jitrničku z mísy. V tom, co si zasvištělo vzduchem, ve světle otevřené ledničky jim nad hlavou prolétlo podivné zelené chapadlo, popadlo jitrnici a zmizelo ve tmě pokoje. Něco mlasklo, pak co si lehonce zašumělo a bylo ticho. Já bych to dál nepokoušel, pobízel táta k ústupu. Jenže v tom Miky zahlídnul, že na okně visí štanglička u Heráku a už se šplhal po zácloně. Vedle v pokoji se probudil Škubánek. Našpicoval uši a zavětřil. Káťo, vstávej! V kuchyni jsou zloději! Káťa přiložila oko ke klíčové dírce. Pojď honem, myši nám kradou salám! Škubánek rozrazil dveře. A teď se to semlelo ráz na ráz. Salám upadl a začal se kutálet. Miky šel po něm, ale v tom se ozvalo zasvištění. Luciášova rostlina natáhla dlouhý stvol se zeleným květem a chramst. Spolkla salám jako malinu. Vždyť je to masožravá kytka. Sotva to Káťa vykřikla, květ se natáhl podruhé a popadl Mikyho za ocásek. Pomoc! Pištěl Miky. Máma myš honem přiskočila a chytla ho za packy. Táta popad mámu a táhli, až se jim podařilo Mikyho zachránit. Všichni naskákali do myší díry, ale v zápětí začali vyhazovat kufry, tašky a uzel s pruhovanou peřinou. Fuj, tak odpornou past jsem ještě neviděl, odplivnul si táta. Vypadali jako slušná partaj a pořídí si takovou potvoru a ještě k narozeninám, sadisti, láteřila máma. Sotva rodinka zmizela, Škubánek se vyklonil z okna. No nazdar, stěhujou se do kůlny ke kocourovi. To se za chvíli budou stěhovat znova, sázela se Káťa. Ale všechno bylo jinak. V kůlně byla tma a myši vlezly oknem kocourovi rovnou do pelechu. Rozespalý Luciáš se posadil a vytřeštil oči.
Kocour zíral na myši a myši zírali na kocoura. První se vzpamatoval Miky. Zaťal pěstičky a jak to okoukal od škubánka, elegantním výpadem praštil kocoura do nosu. Mňau, pomoc, myši bijou kocoura, mňau, zaúpěl Luciáš a tak, jak byl, v noční košili vyskočil do zahrady. Mňau, to byl ale sen a to já mám vždycky, když se přejím šlehačky, mňau, vajs, proč já to dělám? Skučel a hnal se stichlou ulicí. Podlehl v prvním kole, chechtal se škubánek. Ještě jsme mu měli hodit na hlavu ten jeho kořenáč. Proč? Ta kytka je docela hezká, hájila ji Káťa. Aspoň si k nám myši netroufnou a nějaká ta jitrnička se pro ní najde. Když je řeč o jitrničkách, teď by nějaká bodla. Olíznul se škubánek. A tak Káťa znovu prostřela. Škubánkovi, sobě a taky jeden talířek pro tu podivnou kytku. A všem náramně chutnalo.